V minulých dnech se objevila informace o tom, že město Cheb uvažuje o vybudování přírodního koupaliště v sportovním areálu v Pohoří. V místě byl přednedávnem zahájen projekt revitalizace levého břehu Ohře. Případnou změnu projektu i navýšení jeho rozpočtu musí schválit zastupitelstvo i poskytovatel dotace. Na pravidelné tiskové konferenci o tom informovalo vedení města. Musíme jednat obezřetně, abychom neohrozili to, že by podmínky dotace byly porušeny a tu dotaci bychom nakonec nedostali. Náklady se předběžně odhadují na 60 až 80 milionů korun. Je to ale také příležitost, protože se místo bude upravovat. V původním plánu se počítá na místě škvárového hřiště s takzvanou piknikovou loukou, kde by lidé mohli grilovat. Dále se dvěma hřišti na streetball, hřiště na petánk, kuželky a stolní tenis. Místostarosta Linda dodává podrobnosti projektu. My bychom chtěli všechny tyto atrakce případně přemístit někam jinam do toho areálu a v té ploše, kterou bychom si uvolnili, že bychom vybudovali právě to uvažované koupaliště. Zařízením by podle studie obsahovalo brouzdaliště, tobogán, atrakce, zázemí s restaurací a terasou nebo parkoviště pro 60 aut. Hlavní částí by mělo být přírodní koupaliště o rozloze více než 3000 metrů čtverečních. Celé zařízení by mělo být maximálně šetrné pro provoz s využitím tepelných čerpadel a solárního ohřevu vody. Jsme přesvědčeni, že by se tím zvýšila celkově atraktivita toho území, že ten prostor, který je určen pro trávení volného času, by si našel ještě více příznivců. Vysílání TV Západ můžete sledovat každý den na programu regionální televize na satelitu nebo u vašich kabelových operátorů. Vysílání pro vás připravujeme také na programu UPC Express. Videa a mnoho dalšího můžete nalézt na našich stránkách www.zapad.cz. Těšíme se na vaši návštěvu.